Takže jo lidi, teďka jsme vystoupili z tramvaje, někam jsme dojeli, našli jsme si na mapách InMotion Academy, ukazuje nám to takovýhle kus, nevím jestli to vidíte. Tak a tady je InMotion Academy, takže sem ozvem, až budeme u té InMotion Academy. Takže jo lidi, teď už jsme tady v té InMotion Academy, teď jsme museli jít na záchod, protože všude jinde řvou děcka, takže jdeme do té tělocvičny. Takže jo lidi, teď se pokusíme přejít celou tu halu bez dotyku země, tak jdem na to. Takže jo, lidi, dali jsme to, to byla u mě tragédie, ale prostě jsem to dal. U Kuby to bylo trošku lehčí, to je profík prostě. Teď to už by bylo všechno z toho videa, jsme hrozně unavený, je to fakt namáhavý, byli jsme tady 2 hodiny. My si teď jdeme zavolat nějakého taxíka, protože se nám... Už se těšíme domů. Jsme moc líní, takže Kuba zaplatí 10 000 za taxíka. Takže to by bylo pro tady to video už teda všechno. Užijte si zbytek dne a zatím čus.